Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS, opět po delší době u nějakého toho Arma 3 videa a ne livestreamu, ne ničeho jiného. A tohle to nebude jenom nějaký klasický herní video, tady tohle to bych chtěl koncipovat tak trochu jako, no, geek talk, no to asi úplně ne. Chtěl bych vám tady prostě říci, na co se ještě můžete těšit teďka do konce roku, protože doufám, že tohleto video vydám co nevidět, ale hlavně na co se můžete na kanále CGS těšit v lednu. A snažím se teďka, byl jsem příliš dlouho neaktivní. Snažím se teďka tady řešit strašně moc těch restů, videí, které jsem chtěl udělat, věcí, které jsem nasliboval, ještě jsem je neudělal. No, úplně všechno to nestíhám, protože je toho opravdu kopa, ale tady bych to tak nějak chtěl prostě shrnout, co bude. No a na pozadí si tady teďka chci právě zahrát i trošku Armu 3 na Liberationu, protože já jsem teďka 4 hodiny editoval záznam z poslední Arma 3 Party Game, která byla již 13.12. A já jsem ji pořád nedodělal. Už ji edituju 5 hodin celkem dohromady a furt to není hotový. No a teďka prostě už potřebuji trošku zrelaxovat, já jsem se taky včera vrátil od rodiny, jel jsem na Moravu za rodinou, do Slezska za rodinou, no prostě jsem to všechno na vánoční svátky tak jako poobjížděl, asi to moc dobře znáte. A teď jsem se vrátil, no a právě snažím se všechny ty resty tak nějak napravovat, no ale teď už jsem tak nějak unaven po všem tom editování a plánování a odepisování na maily, které se mi tady za tu dobu nashromáždily, že jsem si řekl, že si prostě tady na chvilku půjdu zahrát a využiju tady té příležitosti, abych pro vás teda natočil i to video, kde vám tak trošičku povím právě, na co se můžete ještě teda těšit teďka v nejbližších týdnech a například proč nějaká ta videa nejsou tak dlouho, by jsem je sliboval, no. Takže na pozadí já tady budu tropit něco v armě, takže bude to trošičku přerušovaný tím gameplayem, ale snad to bude trošku stravitelné pro vás diváky, snad se nebudu moc zasekávat, bude to trošku souvislé. Nejdřív se asi okouknu vůbec, co se děje na serveru, protože jsem tady nějakou dobu nebyl, jak to vypadá, jak to tady funguje, případně kde je mě zapotřebí, abych jsem si trošku teda zastřílel a přece jenom je tady spolupracoval s ostatními hráči. Jinak, chtěl bych říct, že tohleto video, pro ty z vás, co se teďka nebyl na posledních livestreamech, já nahrávám přes nový encoder, takže by mě potom jenom zajímalo, když už takhle na to koukáte na začátku, jo, dejte mi potom ještě v komentářové sekci vědět, jak to pro vás na YouTube vypadá, protože tohleto video by mělo být daleko méně rozkostičkované, rošmouhované, prostě víc ostré. Sice YouTube komprese ten můj render furt jako tak nějak asi zprasí do té svojí kašoidní podoby, jak já tomu říkám, ale mělo by to být prostě lepší, no. Jak uvidíme. Tak, já se tady teďka na chvilku takhle zastavím a budu tady jenom sedět na letadlovce a řeknu vám těch pár důležitých věcí, než se pustím do toho samotného hraní. Abych toho nebyl nějak moc popletený. Ještě teda se podíváme teda jednou na mapu, jenom jak to teda vypadá. Máme tady Malden, máme ve vzduchu jeden jet. Další jsem viděl tady na letadlovce. FOB Bravo je tady, nevím proč je tady ozbrojený Blackfish. Asi si ho tam někdo spawnul a nepoužívá, což to dá pochopit. No, takže mohl bych jít tady někam na pěchotu s ostatníma hráčema. Tady koukám, že útočí na Larche, nevím jak se to čte, tadyhle větší městečko. Tady asi nějaký FOBčko v téhle oblasti, no rozhodně tady bude na co si zastřílet, ale nejdřív teda. Bych vám chtěl říci, co teda na CGS mělo být do konce roku a pravděpodobně nebude. Pokusím se pro vás teďka co nejdřív, co se teda týká té herní tvorby, jo, asi vezmu tu herní tvorbu, zpracovat ten, teda záznam ty Party Games Army 3, byla vydařená, myslím si, že se celkově povedla. Víte co, já si na začátek vezmu ten jet, protože já můžu lítat v oblacích a ještě se vezmu teda gear, abych tu teda úplně neseslonil, tak ano, pistolku, dobře, ale dáme si ji do pouzdra, fajn. Tjap. Sedneme si do stroje, aby mi s ním třeba mezi tím nikdo neodletěl, že? A vezmeme si nějaký. Co je tohle? Loadout ještě? Ne. Load. Nejde load. A. Load.
Aha. Nějaký rozbitý ten addon zase, ne? Aha, ne, tohle funguje. Tak můj multiroll loadout je funkční. Dobrý, tak načteme ten multiroll, co se dá dělat. Já tohle proč tady nefunguje? No co už, takhle aplikujeme. Tak jinak tady používám se ten Pylon Manager addon, který bohužel zatím není dostupný pro běžné hráče úplně, protože je trošku broken. A to do té míry, že se takhle můžete přezbrojovat kdekoliv, nehledě na to, jestli jste někde poblíž nějaký bedny, muniční, nějakého prostě doplňovacího vozidla. Ten Pylon Manager aktuálně v té verzi módu, jak je, jde otevřít všude, proto on teďka není pro běžné hráče povolen, protože například vy si můžete vzít helikoptéru, přeletět a já bych vám to neměl říkat, ale to si na to stejně hráči přijdou, že jo? Nebo spíš se vám tady snažím vysvětlit, proč třeba teďka na Liberationu tady tenhle ten addon, který používám, není dostupný teda pro ostatní, jo? Kdybyste si třeba mohli vzít ozbrojenou helikoptéru, tadyhle sednout na tenhle kopec a jelikož vy můžete otevírat ten Pylon Manager kdykoliv, kdy nemáte nastartovaný motor a dotýkáte se země, tak vy můžete si třeba tadyhle nějak tak jako namířit tu helikoptéru směrem, kde jsou kontakty, a jak sedíte na zemi a máte dobrý výhled, tak prostě střílíte například řízený střel jednu za druhou a furt se můžete přezbrojovat přes ten Pylon Manager, byť tady u sebe nemáte žádný mobilní prostě arzenál nebo prostě nějaký doplňovací vozidlo, jo, takže z toho důvodu teďka ten Pylon Manager já mám furt v testovací fázi a běžným hráčům ho tady neumožňuji dávat, protože se to dá těžce potom exploitit, no. Takže to je teďka jenom ten problém, jak s tím. Jinak teďka v tom loadoutu, no, abyste věděli, mám 4 Amramy, 2 M9X, 2 GBU-12, 16 SDBček, Small Diameter Bomb, normálně Vulkan a to je všecko, takže jo, hlavně ty Small Diameter Bomby jsou velcí zabijáci. No, ale tak teďka ještě zpátky teda k té plánované tvorbě. Takže z Army 3 vám ještě do konce roku definitivně vyjde tenhle ten záznam, to co teďka točím. Jinak já teďka, jak jsem byl na dovolený, no prostě za rodinou, jo, tak ono to byla taková polodovolená, bylo toho hodně co zařizovat, hlavně to ježdění autem po dálnicích, to bylo taky velký zážitek, no. Ale díval jsem se na nějaký videa na YouTube a zase jsem si trošku přetaktoval svůj počítač, našel jsem nějaký návody, nějaký rady ještě co upravit v BIOSech, aby mi to jelo lépe. Procesor mi pořád běhá pěkně na 5 GHz. Ježišmarja, ale tohle mě otravuje. Tenhle ten zvuk, vy ho asi moc neslyšíte, protože já ho mám strašně stlumený, nebo snažím se, aby byl stlumený. Ale TeamSpeak vždycky se ozve, jak já mám zapnutý TeamSpeak kvůli Task Force rádiu, abych tady slyšel ostatní hráče na vysílačkách a rádiích prostě, tak já to zkusím ještě víc stlumit, ale to pravděpodobně víc nejde. Tak ono mi to, že jo, TeamSpeak prostě hlásí, že někdo vstoupil nebo prostě šel pryč z místnosti toho Task Force rádia a mě ten zvuk tak štve, já mám strašně stlumený. Na minus 40 decibel a stejně je furt strašně slyšet, a mě to štve. A hlavně mi to štve právě v těch videích, že to je. Jo, přitom by to v nich vůbec nemělo být a já vůbec netuším, jestli, nebo možná to jde nějak stlumit. A vidíte, jinak furt odbíhám od tématu, to jsem se právě bál, že se bude dít, ale co už, no, tak mně se to děje. Nedají se tady tyhle ty zprávy toho TeamSpeaku nějak vypnout, aby je to vůbec neříkalo. Nevím, kde se to nastavuje, nikde to tady v rychlosti nastavení nevidím. Tyhle ty notifikace, jak se vypínají. No nic, budu to muset nějak přežít tady, no. Byť mě to strašně otravuje ten zvuk. Takže taky možná mi tady tohle nahrávání někdy spadne, protože počítač se mi destabilizuje. Furt mi běží pěkně na 5 GHz, rámky na 3,8 GHz, všechno je nádherné. Docela i stabilní to bylo, ale měl jsem trošičku problémy s nastavením při renderu s vysokýma teplotama, takže jsem si tam pohrál s pár věcma, trošku změnil napájení nebo napětí některých prostě částí procesoru. A měly by se mi teploty spravit, ale možná to povede k nestabilitě, teďka teoreticky, to už znamená, že jo. Dělám tohleto video i jako jakýsi test, abych zjistil, jestli to funguje. No a jestli se mi to povede nahrát, tak stále mi to může potom spadnout při editaci nebo při renderu, to se teprve uvidí, ale co už. Takže do konce roku vám vyjdou dvě Arma videa, jednak tohle, jednak to z té party game, to prostě chci dokončit. Doufám, že už tak jenom 2-3 hodinky editace na tom budou a budu to moc renderovat. Což zase zabere tak asi půl dne, ale co už. A následně teda, co se týká Arma videí, dělal jsem teďka i současnil jsem se několika misí ze 417 s tou RCT, když se podíváte do Arma 3 playlistu videí, naleznete tam dost
videí, která mají opravdu hodně zhlédnutí a ty jsou právě s 417. A já jsem teďka na konci roku, když jsem měl konečně, potom co jsem dokončil svoje vysokoškolská studia, tak jsem měl trošku víc času, tak jsem se snažil i právě chodit na jejich mise a nahrávat je, abych měl nějaký zajímavý materiál, mohl vám z toho udělat video. Bohužel na těch misích jsem se vždycky dostal do takových nějakých částí jednotky prostě bojů, kde se toho zase tolik moc nedělo, takže jsem až tak moc nestřílel. Spíš jsem kryl nějaký oblasti a spíš hlásil kontakty, než bych po nich přímo střílel. A nebo zrovna bohužel se mnou v družstvu byli prostě hráči, kteří neměli úplně dobrý mikrofony nebo měli blbě právě nastavený TeamSpeak, probíjel jim to, jo, bylo prostě na pozadí slyšet rádio, televize, štěkání psa, nevím co všecko. No prostě po zvukový stránce to bylo na pytel. Takže bohužel, byť jsem na jejich akcích byl, tak záznamy z toho nejsou, ale to je jedna z věcí, kterou bych chtěl do příštího roku vám přinést, vydat 417 z misí, snad se mi zadaří něco dát dokupy. Kromě teda Army 3 bude i Party Game, zase i na Armu 2 v lednu, jo, Party Gamey budou, Arma 2, Arma 3 a i zase pravděpodobně Wargamy Red Dragony. Co se týká ještě herní tvorby, budu vám chtít dělat livestreamy a videa z Elite Dangerousery, protože to je věc, která mě hodně baví, tenhle ten vesmírný simulátor s Star Citizen stále je hodně v nedohlednu, takže v Elitu strávím pravděpodobně teďka i dost volného času, protože mi to jako fakt chytlo. Mám už tam koupené všechny důležité lodě, mám tam, že jo, Ferdelánsku na bounty huntění, mám tam plně vybavenou Anakondu, mám tam Imperial Katra, mám tam federální korvetu, ještě si chci kupovat Mambu na bounty huntění, protože se mi líbí, jak je rychlá. A jo, za kredity už tam mám prakticky všechno, co se dá pořídit, takže tam teďka plním nějaký ty bounty hunting mise, prostě to, co mě baví, ne nutně co nejvíc vydělává, ale prostě pro zábavu věci. A z toho vám budu přinášet teda nějakou tvorbu, takže to je Elite Dangerous. Potom v lednu rozhodně konečně s Honzou rozjedeme videa, ale hlavně spíš teda doufám, že to budou livestreamy na Rome 2 Total War. O ano, to co slibuju už asi 3 měsíce, jestli se nepletu. Rozjedeme tu naší teda streamovanou sérii, jinak já už tu stíhačku asi rozletím, nebudem se zdržovat. Se vznesem do oblak. Nemyslím, že držet směr a létat v nějaké rozumné výšce, aniž by mě něco mohlo sestřelit, snad zvládnu i tady s tím komentářem. Tak ať se na té obrazovce něco děje. Jak jsem mohl vysunout klapky, ale co už, to zvládnu bez nich. Tak máme dostatečný. Tak teď už jenom stoupat. Ale měl bych si dát nějaký rozumný dohled. A to řekněme 4 kiláčky mělo být OK. Když počkat, já možná vypnu teďka kvalitu terénu, dáme na nízkou, protože tohle není A10, tady budu spíš útočit z větší vzdálenosti, takže nepotřebuji úplně dokonale vidět všechno na zemi s dobrou geometrií terénu. Tak zapneme radar, tak přepneme na vzdálenost 8 km, zapneme Android, tak a budeme nabídat výšku, ale se mi sami vysunuli klapky. Jinak já bych si teďka měl ještě naradit rádia, spolupracovat s ostatními hráči, to možná budu teďka nějak jako v té druhé části tohohle videa, teď neříkám si, chci tady říct tu svoji geek talk část. Ještě bych vám mohl říct, co pěkného se mi přihodilo při Vánocích a tak dále, ale jo, to bude až potom, až budu mluvit o té neherní tvorbě, to budou ty podcasty, geek talky a tak, tomu se ještě dostanu, ale teďka tady budu prostě létat takhle a doufat, že mi nic nesestřelí. A tam už něco letí, pozor. Uf, to je Taru, dobrý, tak to mě neohrozí. Já velmi ohrozím tu Taru. Připomíná, já chci ale po ní poslat AIM-9. Po Taru nebudeme plítvat a Amrámem zvládneme AIM-9. Tak, sestřelíme si helikoptéru a potom se teda vrátím k tému monologu. Pum! Že jste krásně viděli, jak to dostala. Jsem to poslal z tak krátký vzdálenosti, že ona neměla šanci stihnout vyhodit fléry, takže nádhera. Jsem kolem ní tyho prosvištěl téměř na zvukovou rychlosti, no možná jsem měl už jeden mach. Já vím, nějakých 1000 km/h, co přesmírně jsem měl. Nějak a teďka dostoupáme do nějaké té bezpečné výšky, aby mě i ty grysy a podobné zlé věci na zemi nemohly ohrozit. Tak budeme si tady vznášet. A ne proti sluníčku, prosím. Co tady úplně neosilňuje. Tak. No, je pomaličku létat takhle. Jdem tam. Je zajímavý, že ztrácím výšku, byť mi tady ten predikátor ukazuje, že bych ji měl nabírat. To není DCSko, tady ty věci úplně na tom hadu neodpovídají realitě, zdá se. No.
Takže, Elite Dangerous jsem řekl, Rome 2 Total War s Honzou konečně snad najdeme společně čas ve stejnou dobu, aby jsme vám pravidelně mohli dělat ty livestreamy na tuhle hru. A proč si myslím, že by to pro vás mohlo být zajímavé, nebudou to jenom klasické herní videa nebo streamy. Bude tam Honza, který teda studuje archeologii, mohli jste vidět už ve spolupráci s ním jsme udělali, nebo jsem udělal dvě videa. A tam jsme se právě bavili o minulosti, o tom, jak to bylo jednak s otroctvím, a potom jsme udělali začátek nové série, ve které ještě s Honzou rozhodně budeme pokračovat. A to je právě, že budeme postupně od pravěku probírat, jak se tady vyvíjela naše česká a moravská kotlina, ale celkově i Evropa. Jak to bylo právě v pravěku, v době kamenný, době bronzový, železný, no potom právě v tom starověku, což se moc zase až tak nevyučuje na základních ani středních školách v historii, tady to období, jak právě to bylo tady v Evropě a specificky třeba u nás právě v tomhletom období, spíš se to vyučuje až od toho raného středověku, že jo? Takže jo, to děláme taky spolu sérii a budeme v tom pokračovat, ale tím, že právě Honza studuje archeologii, má už svoje zkušenosti a právě on se přímo specializuje na období Římské říše, tak právě si myslím, že až budeme spolu hrát toho Roma 2, tak on tam bude mít co k té hře říct ještě z toho historického hlediska a prostě jak vám to zajímavě doplnit ty streamy, i abyste se třeba něco dozvěděli, já myslím, že to bude fajný prostě. Tak samozřejmě vyklikl z okna, to už bych neměl dělat. Tak, small diameter bomb. Moje milá small diameter bomba. Vidíš nějaký cíl, který má IR signaturu, že bych to mohl zhodit na nepřítele? A, quadbike. Mě zajímá. O, quadbike bombardovat nepotřebuju. Vypadá to, že tady jsou... A, hele, ifritoš. Hop. Tak se podíváme, jak sundám ifrit. Jo, aby to netrefilo ten strom. Myslím, že to trefilo ten strom, ale i ten ifrit dostatečně, fajn, takže ifrit je dead. A ano, ty small diameter bomby mají IR prostě senzor, takže oni se dokážou navést na termální signaturu, ale zároveň se umí navést i na laser, takže jsou velmi, velmi to zajímavé bomby. Sice jsou to jenom nějaký 200-250 liberky, teď si nejsem jistý. Ale když se trefí přímo na vozidlo, tak dokážou zničit i tank. Což je docela fajn věc. Tak, ale teď zpátky do mojeho monologu, protože mám ještě mnoho co říct. A na letání a na zabíjení ještě bude čas. Případně budu možná hrát i potom za pěchotu, ale jedno po druhém. Tak. Takže to jsou ty Total Wary, potom budu pokračovat ve své herní sérii představování starších zajímavých titulů, chtěl bych se podívat na Wolfensteina, v tomhle roce už bych chtěl se pustit i do Vietcongu a je spousta těch starších titulů, které bych chtěl prostě natočit, Might and Magic, Dark Messiah, moje oblíbená RPG hra, docela taky zapomenutá, která měla obrovský potenciál, který bohužel úplně nevyužil, ale co už. Takže... Jo, to budu pokračovat ve své sérii takhle znovu objevování starších zajímavých titulů. A pak tady je samozřejmě DCS World, kde už bych se chtěl začít konečně učit ty klikatelné kokpity a lítat například s A10Cčkem a hrát hlavně už i na PvP serverech, když máme tracking, který teďka v Armě 3 nám aktivní, byť bych mohl, ale no, teď už to zapínat nebudu, jsem na to nějak zapomněl. Jsem se teďka mohl rozhlížet hlavou tady ve hře, ale už tak nějak zvládnu bez toho. Budu hold rozlížet jenom pomocí altu free look. Jedno. A že to je DCSko, z toho taky můžete očekávat teda videa. No, potom ještě je ten Warcam Red Dragon, to budou ty party game, to je taková ta klasika. A potom teda ještě je několik dalších titulů, ke kterým bych sem se chtěl dostat, to jsou ty ponorkové simulátory. A ještě prostě nějaký další věci, které vám teďka úplně nebudu se spoilerovat, abych vás nějak nenavnadil na něco, k čemu se možná nedostanu, protože plánu je hodně, času je málo. Jo, byť teda konečně moje studijní léta teda jsou za mnou, tak na druhou stranu potřebuji se teďka opravdu nějak začít pořádně živit, to znamená, že to, co jsem investoval za čas do školy, tak teďka budu investovat do práce. Což mě teda volně dostává od té herní tvorby k tomu, že pro vás budu chtít samozřejmě dělat, to jsou dvě taru, ty mě neohrozí, to je super, že pro vás budu chtít dělat tech streamy.
Teďka v lednu můžete očekávat tech stream, kde jelikož budu mít právě spoustu objednávek po Vánocích, protože lidi dostali penízky, že, tak budou stavět nový počítače, nebo budou chtít postavit nový počítače. Už teďka mám spoustu právě objednávek na nějaký nový stroj. Hele, on to někdo sestřelil místo mě, to je fajn, tak já zastřelím tuhle. Hop. Ona to přežila, nebo jsem se netrefil, uf, co? Jsem zrovna myslel, že... Tak počkat, tohle to už začíná být osobní. Kde mám ten vulkán? Tak. Hej. Si to tady se nějak ukořenili a můžeme pokračovat. Takže tech streamy, budu vám chtít udělat video, ale pravděpodobně to se bude live stream, kde budu právě pro vás skladat počítač z aktuálních dílů. Jinak vedle mě, tady zrovna teďka pořád běží ta sestava, kterou jsem pro vás skladal v 6. test streamu, ta z těch starších komponent. V tom taky budu pokračovat, udělám vám právě další video nebo se stream právě podle situace, podle času, možná zase někdy. Já mám třeba čas dopoledne nebo brzy odpoledne, jo, a ne až k večeru, kdy se streamy dělají, kdy je to vhodné na streamování. Takže třeba někdy bych udělal spíš video než stream. Ale jednak teda budu dělat stream, kde vám budu skládat počítač z aktuálních nových dílů. Tam se ještě bude moc pobavit i o tom, jaký jsou aktuálně k dostání procesory, operační paměti, samozřejmě grafické karty, jo, z čeho teďka například vybírat, na co je dobrý si dát pozor. A budu teda skládat nový komp, nevím, jestli to bude na AMDčko nebo Intelu, ale pravděpodobně spíš očekávám to AMDčko, který opravdu teďka totálně, dalo by se říct, téměř ve všem naprosto poráží Intel, co se týká nějaký vhodnosti používání. Tak, to vezmeme Amrámem. Brd. A vyhodil šafy, takže jsem minul do prč, ale počkat, tady Neofront, ten mě ohrožuje trochu víc. Aha. Tak, jeden Amrám. To nevykryje. He's dead. Jo, se katapultoval. A ten už padá do vody. Tak, lid se s tou čopou. Tu někdo jsem dal? Jo, tu jsem dal dan. Fajn. Tak, dobrý. Byly nějaký letecký cíle, který tady trošičku se nelíbily, ale teď zpátky zase k mému řečnění. No a kromě teda toho, že postavím ten nový počítač, tam si zase řekneme nějaké ty užitečné věci, které by vás měly zajímat teoreticky, když se budete chtít třeba právě sami stavit komp nebo vybírat komponenty a tak dále, tak potom budu chtít dělat zase tech stream, kde vám ukážu se tu starší mašinu, jak se mi teda povedlo přetaktovat, podíváme se teda na to, jaký měla výkon před přetaktováním v různých aplikacích a potom, jak právě na takovým počítači starým těch řekněme 11 let teda běží nějaký dnešní aplikace, dnešní hry, k čemu se dá pořád použít, k čemu už spíš ne. Jak se to ještě třeba dá dneska upgradeovat, jo, jaký teda ty díly třeba tomu ten výkon pořád docela rapidně zvednou, byť už je to starší. I když to už bylo trošku vidět právě v tom tech streamu 6, tam už jsem to nakousl, potom ještě v tom 7, jak jsem tam instaloval ty Windowsy, taky jsem o tom trošku mluvil v tom 8, jak jsem právě už to taktování započínal. Jo, tam jsem právě taktoval tu grafiku, taktoval jsem procesor, ale hlavně během toho streamu jsem vysvětloval tu nutnou teorii a taky jsem tam dělal ty přípravy pro to taktování, které jsou taky velmi, velmi důležité, to se nesmí podcenit, aby vám to nějak neskreslovalo data, a nebo jste třeba netaktovali úplně zbytečně, že, ale jo, to jsme řešili tam, v těch streamech. No ale kromě toho bych vám chtěl taky udělat normální tech talk video, jak jsem slíbil, na to, jak se udělá instalační fleška s Windows 10. Což jako na YouTube nebo i prostě na Google najdete spoustu článků, videí, jak přes nástroj Windows Media Creation prostě uděláte instalačku Windows, potom jak to dostanete na flashku a tak. Ale stejně jsem zjistil, že byť tohle to všechno existuje, tak spousta lidí, tehdy jak jsem dělal ty tech streamy, absolutně netušila, jak tohle to mají dát dokupy. Takže tohle to video udělám, ale pokusím se ho právě obohatit o ty informace, jak je to například s těma instalačkama na ty starší počítače. Protože když máte například starší počítač, který nepodporuje UEFI boot, takzvaný zavádění,
právě toho operačního systému, tak potřebujete tu instalačku na tu flešku udělat jinou, než když to právě instalujete s UEFI bootem na modernější. A tam se potom taky zase liší právě to, jestli máte to na MBR nebo GPT partitionu diskovou, jo? Takže to video, kromě toho, že vám teda ukážu, odkud teda stáhnete poslední verzi Windowsu, aby právě když to dostanete do toho počítače, abyste tam už nemuseli stahovat nějaký další gigabajty aktualizací zbytečně, jo? Tak abyste opravdu nainstalovali to, co je teďka aktuální. A dali to teda, udělali teda tu instalační flešku, s čím mají taky někteří lidé problémy, tak se tam podíváme i na tu problematiku toho non-UEFI a klasického UEFI bootu, nebo bootovací flešky s těma Windowsem a jak to ještě ovlivňuje tu diskovou partitionu, protože to opět docela dost lidí neřeší. Jsou to nějaký helikoptery a Xi'an, no tak to je výborný, Xi'an nesnáším, že Xi'an je úplně magický a vydrží úplně neuvěřitelné věci. Ach jo. No nic, tak první vezmeme orku. Která se snaží flérovat a čafovat jak o život, ale tohle by přežít neměla. Boom, tady dead. Tak a teď ten Neofron. Neofron, Xi'an. Xi'an to dostal, ale obávám se, že letí dál, protože prostě je to Xi'an, který... No, myslím, že nemá smysl se bavit o tom, že prostě... Ne, narval to do země. Dobrý, nepřežil to. Fajn, dobrý. Jsem chtěl právě říct, jako, že nemá smysl se ani bavit o tom, jako, že v armě 3 vanile, jako bez addonu, je nějaký balans, protože CSAT má prostě všecko lepší než NATO nebo AAF frakce, prostě Bohemka jim strašně nadržuje z nějakého důvodu. Asi je prostě mají rádi, naše milé Turky, Peršany a já nevím, co tam všechno ještě patří, no je tam toho hodně, je tam země i Čína, no. Ale teda, Xi'an jsem se střelil jedním Amrámem, tak jako dobrý, trefal jsem asi do kokpitu, tak měl nějaký závažný problém, bych tak typoval. Takhle, já už bych teďka rád dodělal teda ten můj monolog, ať se můžu víc věnovat té hře, ať to takhle furt neto, ne. Neodskaku, se takhle srovnám a letím rovně. I když, a počkat, já už nemám žádný AA rakety, teda bych si měl začít dávat majzla, aby se tady neobjevily nějaký jety, kterými mě chtěli sundat a co potom. Aby jsem se jim neměl moc jak bránit. To bylo trošku nepříjemné. No, takže rychle to tady dokončím. Potom. Teda kromě těch streamů, těch talků, mám ještě v plánu další takováhle technologická videa, rád bych jsem zase podělal ty akumulátory a baterie, to je velmi, velmi dlouho slibovaný. Mám tam potom ještě například téma toho, jak udělat bootovatelnou flešku s antivirem, protože někdy se vám může stát, že se nějak prostě vám zaviruje počítač do té míry, že se ani nedostanete bezpečně do Windows, abyste tam pustili antivir, takže zase spousta lidí vůbec netuší, jak vůbec se bootujou ty flešky s těmahle nástrojema, takže na to právě udělám video jednak, kde můžete sehnat antivirák, jak ho aktualizujete na té flešce, aby tam byla poslední virová databáze a potom jak ho z té flešky právě spustíte a projedete nějaký ten počítač antivirem, takže to je taky jeden tech talk. Tadyhle nadpis, co mám nachystaný. A jo, těch témat je ještě dost. Co se týká potom ještě dalších nějakých teda videí, tak budu chtít dělat určitě nějaká IRL videa, tady mi to trošičku komplikuje, že Radek se mnou přestal komunikovat před půl rokem, no už to bude půl rok. Takže my jsme měli spolu v plánu udělat nějaká videa o vaření, taky zase nějaký návštěvy kin a dojmy a podobné věci, no. Trošku se nám to teda zkomplikovalo. A já budu, ano, je to zjevné a nutné, budu hledat tady nějakou posilu taky na CGS. Jednak já budu potřebovat editora, protože například jo, prostě od 13.12. já furt nemám hotovej záznam Arma 3 Party Game. 5 hodin času jsem strávil editací, jo, ale musíte se asi uvědomit, já jsem tu akci organizoval, takže příprava akce, natočení pozvánkového videa, to mi zabralo celkem všechny tyhle ty věci, detaily, vymyslet plán, scénář, 4 hodinky, jo. Potom samotná ta Party Game nastala, to mi trvalo 5 hodin, já jsem byl na TeamSpeaku, pomáhal jsem lidem, co měl nějaký problémy s armou, nachystání serveru, postavení věcí na serveru, jo, nachystání mapy, potom samotný to provedení ty Party Game, jo, to bylo 5 hodinek. A potom dalších 5 hodin jsem to teďka ještě editoval a furt z toho není hotový video. A já bych se rád věnoval možná raději nějaké té další tvorbě a nejenom nutně té editaci, jo, jakože, jo, budu schánět editora, někoho, kdo už mi tady začne nějaký ty videa stříhat na CGS, protože fakt, jako, toho času zase nemám tolik a chtěl bych dělat spoustu tvorby, kterou udělat nemůžu, právě kvůli tomu, že ta editace zabírá prostě spoustu času.
A potom taky asi budu schánět někoho, kdo se mnou bude jako další face ve videích, protože teda Radek čas nemá, ten celkově nikdy moc času neměl, vždycky jsem ho došel, musel bohužel dokopávat. Takže jo, nějakou posílu na CGS budu schánět, ale na to ještě bude případ nějaký samostatný video. To mě dostává k tomu, že pochopitelně budu dělat další geek talky, budu dělat podcasty, to furt slibu, podcasty s hostama. Já mám tady takový seznam lidí, který bych chtěl pozvat na nějaký podcast, na nějakou diskuzi, dokonce jsem některé z nich už jako i kontaktoval, domlouval jsem se, ale nakonec vždycky prostě nebyl z nějakého důvodu na to čas. Takže to taky bude jako nějaký ty neherní videa. Z Arsoftu můžete očekávat další videa. S Honzou teda budeme pokračovat v té naší sérii tolkama dávnou historii Evropy, jo, teda ten starověk. Se podíváme až teda do té antiky, starověku, až po ten raný středověk, úplně po ty počátky. Takže to doufám, že vás bude nějak zajímat. Taky se svým dědečkem budu chtít pokračovat dělání v rozhovoru právě o tom, jaký byl teda život, teďka už jsme vlastně skončili někdy koncem 50. let, takže budeme probírat 60. a 70. léta, co tehdy bylo jinak než dneska, jak se tehdy žilo a tak, takže to už taky vyšla dvě videa, takže budeme právě pokračovat v tomhletom. No a potom je tady pár věcí, které vám radši ani nebudu nějak jako zatím spoilerovat, říkat, že je chci dělat, protože je toho tolik, že tohle to, co jsem všechno teďka vymenoval, vůbec nevím, jestli zvládnu zase do konce roku 2020 udělat, no. Jo, potom ještě z té herní tvorby, jo, je to ten Vietcong, je to ten Wolfensteiner, tento Castle, potom ještě ty ponorkový nějaký simulátory, jiný simulátory, ještě přemýšlím nějaký věci, co jsem slíbil, OpenTTDčka, mašinky, ježišmankote, je toho hodně, ale chtěl bych se věnovat především taky těm streamům, protože přece jenom být na těch streamech v kontaktu přímém s vámi, s diváky a odpovídat případně nějaké ty vaše postřehy, do otázky, mě baví, je to fajn, je to lepší než ty videa, jako na něco asi ne, nějaký ty čistě jednoduchý informační videa je jako určitě lepší spíš udělat video, nějaký sesumírovaný, sestříhaný, s vystříhanýma prodlevama, zbytečnýma výpadkama, jo, ale ty streamy, no, to je to, čemu se teďka hlavně chci věnovat. A když už jsem si k tomu asi všechno tak komplikovaně nastavil, tak bych byl rád, kdyby to tady jako fungovalo a ty streamy mám mohlo dělat skutku, no. Tak, ale teď potřebujeme sestřelit Kaima! Nebo ono se sestřelit mě, druhá varianta. Aha. Dobrý. Ale dostali jsme to do ovládacích ploch. Takže já se letím opravit. Tohle nebylo zdravý, tyve. Bych opravdu chtěl vědět, jestli ty dnešní helikoptéry a celkově ty věže na těch APCčkách a podobně mají tak úžasnou tu elektroniku a stabilizaci a prostě celkový řízení palby, že dokážou tak dokonale predikovat a předsazovat právě tu palbu tak, aby to trefilo takhle letící stíhačku, jo? To teda docela pochybuju, jako letěla ta helikoptéra, letěl jsem já, ne úplně pomalu, ne ani rychle, ale ne úplně zpomalu a jako docela mě to nakrmil, no, tak jako tady to vozek funguje. Lapky dolů. Tak. Odizní světla. Jdeme na přistání, nebudu na přistávat na letadlovce, na frajera, protože na to jsem trošku moc poškozený, to si nevěřím. Ale tady na tom letišti bych to měl zvládnout. Tak. A mě to, jako nenechte se zmást, já mám opravdu rozbitý ovladací plochy, mě to trošku táhne doprava furt a to musím kompenzovat, takže nebude úplná sranda. Ale hop, dobrý, jsme tu, brzda. Tak, dobrý, jsme celý. Teďka potřebuju nějaký bobcat opravit se. Je tu něco na opravení? Nevidím nic, no to je výborný. Měli by snad měli být trochu štěstí kontejnery na opravení, ne? Já, tady je bobka, dobrý. Fajn. Jo, jsem ho neviděl přes ty praskliny v tom skle. Fajn. Tak. Tak. Dobrý, aspoň rovnou doplním střely. Tak, opravujem. Doplňujem, refuel, rearm. Repair, tak všechno to opravte.
Doplňte a poletíme znova. Tady můžu pěkně sledovat, jak mi to dobíhá. Tak, máme doplněno všecko. Tak, klapky do vzletové polohy. Tady než se teda vznesu, zatím vypnu motor, tak ještě teda dokončím, tady je ten svůj komentář. Mám teda velký plány na rok 2020, jakou tvorbu vám přinášet, doufám, že se vám bude líbit. Můžete nechat rozhodně v komentářové sekci ještě nějaký podněty, nápady. Vždycky největší limitující faktor je prostě pro mě čas. Z toho Airsoftu například z minulého roku jsem doufal, že vám přinesu daleko víc zajímavých záběrů tvorby, nakonec prostě mi to nevyšlo. A hlavní teda pro mě bude, jestli teda dokážu sehnat nějakou tu posilu tady na CGS. Nejvíc by mi opravdu pomohlo, kdybych sehnal někoho, kdo mi bude pomáhat stříhat ty videa. Protože to je teďka fakt velký problém. A to zase není tak jednoduchý, jo, to musí být člověk, který umí pracovat s Adobe Premierou nebo Sony Vegas nebo prostě s nějakým editačním softwarem na úrovni. Musí to být člověk, který má rychlé internetové připojení, protože když já teda dám nějakou tu tvorbu dohromady, jo, něco natočím, nějaký materiál, tak já mu to musím nějak poslat. A třeba já teďka natáčím na 80 megabit kvalitu, aby opravdu ten raw footage, ten základ, z čeho se potom editujou ty videa, tak aby to opravdu vypadalo dobře, takže tam potom pár minut videa má několik desítek giga. Jo, takže potřebuju mít nějakého člověka, kterému prostě hodím takhle nějakou tu 100 gigovou stopáž třeba na Google Drive nebo na Mega nebo nějaký jiný cloud, tam si ho tam tuď dokáže stáhnout, aby to teda mohl editovat. Nebo případně, kdyby to byl pražský člověk, tak se vždycky můžeme třeba nějak pravidelně scházet a na fleškách si to i předávat, ale to už je to potom další komplikace. Potřeba bych sehnat nějakého stálého kameramana taky, jo, že jste si už mohli všimnout, že jsem se teďka v tomhle roce 2019 snažil už natáčet ne se statickou kamerou, všechno jenom nějakým stativu. Jo, už jsem se snažil i dělat vám nějaký zajímavější právě ty streamy nebo videa, kde bude už pohybová kamera, budou nějaký zajímavější záběry, jenže to vždycky potřebuju přece jenom k tomu nějakého kameramana, jo, protože většinu těch věcí potřebuju nějak dubovat a mít k tomu komentář, něco tam ukazovat a to úplně nejde vždycky s tou kamerou v ruce. No a potom nějaký další člověk, za kterým bych mohl celkově dělat videa, jako nějaký stálej, jako byl Hradek do jisté míry, aspoň v nějaké té tvorbě, bylo by to fajn, no. Jinak s Radkem prostě neodpovídá mi na komunikace to určité době, nevím proč, celkově nikdy se do té tvorby úplně nehnal, když to tak řeknu, takže má jiné věci zjevně na práci. Má jiné věci, které ho baví dělat, takže já ho tady do toho tlačit už nějak nebudu. Přijde mi to jako ztráta času pro mě se snažit do něčeho dokopat. Zbytečné pro něho, když ho to asi úplně nebaví. Jako volnočasová aktivita přece jenom pořád. No, jinak ano, pořád CGS, prosím vás, je moje volnočasová aktivita. Je to to, co dělám po práci ve svém volném čase. Není to nějak jako komerční, není to tady něco, co bych dělal pro prachy. Dělám tvorbu, která vím, že třeba nebude úplně nejvíc sledovaná, nebude se to zajímat tolik lidí, ale je to tvorba, co chci dělat a to je to krásný. Víte co, spousta lidí, co se živí YouTubem nebo Twitchem, musí často dělat streamy a videa na věci, která jsou nějakým způsobem sledovaná, která prostě se očekává, že budou sledovaná, jsou nějak jako v kurzu, tak říkajíc, jo? Jsou v tom mainstreamu. A nebo zase jsou tak nemainstreamoví, dělají zase takový atypický věci, že zase jsou sledovaná jenom kvůli tomu, jak jsou jiná. A já můžu dělat prostě, co chci, což je super, takže jo. Jo, je to furt pro mě po práci taky záležitost, ale zase chtěl bych to nějak jako posunout, držet to na úrovni, protože mě to baví. Mám nějaké to svoje publikum, mám ty nějaký diváky, co to pravidelně sledujou a chtěl bych jim dál tu tvorbu přinášet, no. Takže tak se to teďka má, takže teďka jsem asi řekl všechno takhle tady k tomu úvodu, co jsem chtěl. Počítač mi zatím nekrešnul, vypadá to, že video funguje. Tak, já to jdu nakopnout, no a teď už si teda jdu zalítat. No a potom, až tohle to skončím, tak to půjdu seditovat, tohle nebude asi tak komplikovaný editovat, to bude jednoduchý. Takže to budu muset jenom hlavně vyrenderovat, což zase pár hodinek potrvá, bohužel. No a potom půjdu dál editovat tu Arma 3 Party Game, aby vám to teda do konce roku vyšlo. No a potom bych pro vás mohl udělat nějaký ten
ještě před silvestrovský livestream, jinak možná teda, nevím kdy teda tohle vyjde nakonec, ale na Silvestra bych možná nakonec mohl dělat celodenní stream i. To jsem tohle dopadl, co? Jsem takový ten typický, tyjo, ajťák, který prostě nemá přátele žádné skutečně, nejde nikam ven a tak jediný, kde může strávit, když Silvestra je u počítače. Ale víte co? Mě to nakonec vyhovuje. Já jsem zjistil ve svém věku, že už docela nemám rád lidi. Fakt jako... Tak člověk sleduje, co se děje ve světě a... Jak jsou, když to řeknu opravdu s prominutím, některý lidi blbý. A tady nechci vůbec říkat, že já bych byl nějaký trej. Ne. Já mám taky svoje mouchy. A já jsem tu střelu asi vyslal fakt moc pozdě, takže ona se nestihla navíc. Safra. Takže já to střílím se až moc velký blízky tohle. Musím střílet trošku dřív teda. Takže ne, já taky dělám omily, taky sem tam řeknu nějakou blbost. Doufám, že je to sem tam, doufám, že to zase není tak častý. Taky chápu, že třeba mýmu humoru, věcem, co dá se směju, se každý smát nemusí, a to naprosto chápu, ale teďka právě jak jsem třeba se byl s tou rodinou a byl jsem třeba na nějakých srazech, zase se tý střele, teď se jí vyhnul, ale fléry jsou tady tak efektivní proti těm střelám, ty. Ach jo. No počkáte, chtěl vypnout ty kolizní světla, tady nemusím svítit, tak dej si Amram, to je radarová střela, ta by ho jakože měla trefit. Jo, toho trefí, mlask. No, tak opravdu jsem se potkával s nejrůznějšíma lidma a jako, musím říct, že možná nakonec budu i rád, že na Silvestra nikam nepůjdu a budu pěkně doma v teplíčku v klidu. Když jsem byl minulý rok, nebo bylo to už, nebo předminulej, já už si to nepamatuju, no prostě na Silvestra jsem byl s přítelkyní prostě v noci, nebo prostě, že jo, nadpřímo jak byla půlnoc, tak jsme někdy v 10 hodin večer, že jo, vyrazili do Prahy. A tam byli takový magoři s pyrotechnikou, že dokonce právě přítelkyně od toho měla popálenou bundu, protože oni ty prostě házeli, oni vysloveně ty rachejtle házeli po sobě v určitých místech. Prostě ožralí s flaškama, klasika, a jako, jo, no, kolem přítelkyně prostě proletěla, doslova proletěla rachejtle. Ne nějaký dělobůh, prostě rachejtle a popálila i bundu, takže jako velký zážitek, no. Hele, hangar. Tak to nevím, jestli se stihne navést ta bomba, to jsem hodil v poslední chvíli. Podle mě ne, zničilo jí to. 250 liberka na věž a je po hangaře. Nice. Takže prostě možná budu dělat takhle, no celodenní ne, ale polodenní stream. A naší krát, to mě může ohrozit, uf. Dej si Amram, uf. Jsi rovnou radši druhý, ale dobrý, ona to dostala, tou první už. Dobrý, tak mám ještě jeden, když tak. Takže taky začínalo lokovat svině. Ale já byl rychlejší v loku, hele kamiš. Tady toho lítá teda hodně těch helikopter a podobných věcí, hop. Kde máme ten vulkán? Vulkán, chci vulkán, dejte mi vulkán, tady. Ah, počkejte, Ifrit, ne, orka, uf. Tady je to nějak moc, jo, tady zase jde proti útok, ježišmarja. Tady se toho děje nějak moc na můj vkus. No jo, on je vysoký, docela combat readiness a oni hráči naštvali civilisty. Takže jsou strašně častý protiútoky teďka. Protože máme špatný vztahy s silama, protože je zjevně zabíjeli. A jsou problémy. No. A jinak, co bych streamoval na Silvestra? Nejrůznější věci bych mohl streamovat. Tak, jsem odhodil nějaké ty bomby. Ne všechny cíle dokázali trefit, oni jak se ty auta pohybují, tak ty bomby nestíhají měnit svoji pádovou trajektorii tak, aby se vždycky trefili, že jo. Trefit tou bombou i zaměřovanou ty vozidla, co v pohybu není jen tak. Marit.
Proč se mi nalekne tamto vozidlo? Ach jo, se mi furt lokujou jiný. No, no, tak teď se loklo a jsem to odloknu. Tak, ale vlevo dole můžete vidět ten výpis, jak to zabíjí, takže... Dobrý, hážu bomby, ono to likviduje vozidla, jsem spokojený. Hlavně, že to není žádný tigrist, jo. To mi to docela ulehčuje. No a určitě bych streamoval Elite Dangerous. Možná bych něco strávil v té armě, taková ta klasika. Armu dvojku bych rád zahrál možná i. CS-ku bych možná něco zahrál, no prostě uděláme klasický nějaký stream na Silvestra. Asi, ještě to teda úplně neslibuju, možná nakonec ještě někam půjdu, jako jo. Pokud bych teda sehnal nějaký opravdu lidi, co znám a ze kterýma bych byl ochoten jít do toho bordelu venku, který zase tady v Praze v okolí bude. Já teda nevím, jak Silvestr probíhá u vás, ale po těch zkušenostech celkově z minulých let, tak už se mi tady moc jako nikam nechce chodit do Prahy. Jako po okolí, po periferích to může být fajn, ale teda v té Praze to je šílenost. A tady teda v Praze už od tak 22. jo, lidi pouštějí prostě rachejtle, už prostě chystají ten Silvestr, jo, tak testujou tu pyrotechniku, je to bouchá kocoure z toho úplně na prášky. Samozřejmě zvířata s tím strašně trpějí. Já bych možná byl i jako proto tady tyhle ty dělobuchy a Silvestry fakt jako nějak regulovat, aby to lidi nemohli střílet kdykoliv, jo. Že ty zvířata, hlavně takhle jako ve velkých městech, tím je fakt neuvěřitelně trpějí. Tady před tím Silvestrem, jak to lidi tady už jako odpalují, jen tak for fun mi přijde, tak je to takový jako, že to není úplně pěkný. Kdyby třeba měli být jako fakt na Silvestra, jasně, to se to toleruje, to se to očekává, ale že to tady bude už několik dní předtím furt bouchat a zvířata z toho budou úplně na mrtvici, to se mi fakt úplně nelíbí, no. Tak zasl ty světla. Ale on je asi jenom zhasl, protože mu došlo, že něco velmi špatně, ne, že bych ho zabil. No nic, tak. Zapneme. No, Night Vision je taky fajn, ale my chceme toto. Tak. O, hele, tam mi spadla čupa, nějaká pěchota. Už je asi čas, jinak. Je, já si teďka nemůžu dát na hlavu nokťák, protože ho nemám nasazený na hlavě a nemůžu si ho nandat, když jsem ve stroji, no to je výborný. Naladíme si frekvence, ať už slyšíme ostatní teda hráče. By to bylo optimální. No tak aspoň to celý video nebude zelený. Nokťáku. Slyšíme někdo na 69, příjem? Cíně. Tak pojďme se podívat, tady je Blackfoot, Miguel, to úplně neznám. Oni tečkují o baráky, ve kterých už byli, to je dobře, to je dobře. Blackfoot. Tohle ta Helena. Kde jel ten Ifrit? Mám ještě dvě bomby, které někam můžu hodit. A já bych je rád někam hodil. Počkej, zkontrolujeme mapu. Tady jede nějaká Angara prej. Ah, skutku. Tak. Laser on. A jdeme na to. GBUčko na ně. Tak ještě jeden amrám. Jak už jsem vyházel úplně všechno, ale těch vozidelů jsem vypl docela dost. Se můžu podívat do skóry. 8 lehkých, 7 tanků, 6 leteckých. 68 pěchoty celkem. Not bad. Tak akorát, že se teďka přibližuje možná zbytečně rychle. Hop. Tak GBU na cestě. Jo, ale já musím předměřovat tím GBUčkem trošku. Jap. Jak jsem předměřoval, tak mu to spadlo přímo na věž. Super. It's dead now. Tak. A tady má nějaký hlášený vozidlo. Což je tamhle. Jo, tamhle je. Tak. Na toho zhodíme to poslední. A jdeme na ně. No a. Je to na stovce. Uf. Teda jako, to že... Že teďka kvůli tomu civilisti spolupracují s nepřítelem,
Právě zvyšuje častost protiútoku. A díky tomu já se teda definitivně aspoň... Ježiš. Musím předměřovat. No, ne dost. Jako myslím, že mu to zrušilo kola. Ale ne dost. No tak ještě uděláme na něj. Gunrun a letím se přezbrojit teda. Já vypnu ten laser. Tak. Tak, pane Vulkáne. Ty krása, nic není vidět. A to je jedna. Už bych to asi měl zvedat, co? Aspoň si nasadím ten nokťák. Víte co, teďka zkusím přistát na letadlovce. Spousta lidí tady má obrovský problémy v armě přistávat na letadlový lodi. Tady s tímhletím pseudohornetem. Takže tady vám teďka se pokusím názorně ukázat, jak by se mělo přistávat s ním, jo? A... Nebo vám taky ukážu, jak se to názorně dělat nemá, ale jsem teďka úplně v ideálním stavu, tak bych to neměl zeslonit. Tak, zapneme světla, zapneme kulisky. Teda nejradě bych přistával s nokťákem, ale co už. Tak, mám na minimum aktuálně. Jo, protože potřebuji samozřejmě zpomalit, takže teďka mám 500 km hodině, to je fajn. Teďka to začnu pomalu otáčet. Pod 500 km v hodině už je bezpečné vysunout podvozek. Ne, že by to v armě nešlo i ve vyšší rychlosti, ale pokud teda chcete dodržovat nějaký protokol, jo, tak pod 500 km v hodině je to OK. Teď si dám tah 45%. Tak, klapky úplně dolů, do landing pozice. Vysuneme hák na záchytná lana. Tak, teď si dáme tohleto pryč, aby se měl na hádu co nejvíc informací. Tak, teďka ubereme už tah, protože se přibližuju zbytečně rychle, trošku airbreaku. Tak, a teďka to chce dosednout co nejpomaleji. Hop, a jsme tady. Chytili mě lana. A jsme tu, jo? Já úplně nechápu, co s tím mají lidi za problém s tím přistáváním. Ale prostě... Jo, asi jsem chytil, já nevím. První nebo druhý lano? Pravděpodobně spíš to druhý, ale... Ne, jsem tu. Tak. Dobrý, teďka vypne motor a já vystoupím, aby jsem si nadal teda ten nokťák na hlavu. Já sice mám jako u sebe, ale já prostě nemůžu už vstoupit do inventáře tady teďka v kokpitu, což jednu dobu šlo, ale bohemka to z nějakého důvodu vypla. Hele, já jsem zraněný. Počkejte, já si na chviličku vezmu gear, kde mám medpack. Jo, medkit, tak. Vylačím se, abych měl být medic, takže se vylačím naplno. No ježišmarja, sténám. To je asi jak mě nakouřil ten Kaiman. Tak, jet pilot. Tak, NVGčka. Pistol do pouzdra. Teď uložíme. Zapneme nokťák a zase můžeme nasednout. Tak, ale teďka mě štve, proč mi nefunguje ten CAS 2 loadout. Prostě nic nenačte, co to je za blbost? To jako by v to nebylo nic uložený, to se mi nelíbí. Počkat, CAS 2. Delete, no. Tak, fajn. ML, načtu. Teďka přemýšlím, že bych si možná vzal trochu jinou výzbroj. I když tady zase na tu FA 181, nebo jak se to jmenuje, tolik není na výběr, no. Jako ty SDB bomby jsou prostě daleko lepší, než brát Mavericky. Jo, já bych mohl vzít Mavericky, jo, jak se tady jmenují Macery, ale... Prostě oni zdaleka nejsou tak dobrý jako ty SDBčka, protože na ně fungují ear smoky, bež toho na ty SDBčka. By měly taky fungovat ear smoky, jenže nepřítel neví, že na ně ty bomby padají, na rozdíl na ten Maverick prostě detekují, že na ně letí. Upřímně, nevím, jak to ty vlastně stroje dělají, jak oni mají tu detekci udělanou, že ví, že po nich byla odpálena ear střela. Já to nevím, jak se to zjišťuje, jo. Jak třeba ten tank pozná, že na něj letí prostě střela, která se navádí na tepelnou signaturu toho tanku. Upřímně, netuším, jak se to detekuje. Ale nějak to ty vozidla ví a vždycky si vyhodí ty air smoky, které tady v armě trojice fungují až nějak přehnaně dobře mi přijde.
Jo, dobrý, ten hák už je zasunutý automaticky, fajn. Jinak, a jo, nevíte co, já jsem si chtěl dát start takhle přímo z letadlovky jako z paluby, jakože to rozjedu, ale nepůjdeme na katapult. Půjdeme si na katapult, nevším všude, jak by to mělo být. Tak, jenom musím najít. Plně se tu neví, jo, tady je. Uf, to jsem si najel blbě. No, ono mi to vlastně srovná, ten bohemkářský systém, ono je to tak easy tady. Když to mám možnost srovnávat s DCSkem, tak tady si takhle dáme, ono mi to takhle pošoupne, celkově mi to spraví, tak vzadu se mi vyklonila ta rampa. Tyjo, teď jsem se chvíli bál, že tady škrtnu o ten, já nevím, co to tam je, nějaká anténa do boku, tyjo, to je tam docela nebezpečný místě, bych řekl. Tak, nasunem podvozek. A... kolizní světla off. Podvozkové světlo off, tak nějak teda nechme. A jsme opět ve vzduchu. Uvidíme, jak dlouho se tady ještě udržím. Ale tam je co... Ježiš, já jsem se nepřezbrojil, já jsem kokot! No dobrý, to už někdo sundal místo mě. No dobrý, tak se podíváme, jestli tu ještě něco neletí, poštu si tady jeden amrámek. Jako vypadá to, že tu nic neletí asi. Když mi kdo na 69, příjem. A ještě to něco letí, počkej. Prká. Blask. Dobrý, já můžu se letět zase přezbrojit, ach jo. Já jsem zapomněl. Nic, teďka přistavu tady na tom letišti, tak blíž. No, hráči by tady teďka měli něco udělat s těma civilistama, s tím vztahem, protože to je průser, no, teďka, jelikož civilisti spolupracují s nepřítelem, tak za A přepadají naše konvoje zásobovací a za B ještě právě zvyšují četnost protiútoků, protože jakoby nepříteli dávají informace o tom, kde jsou naše jednotky, kde máme FOBčka, prostě na nás. Prostě na nás bonzujou věci. Tak hop. A počkej, tenhle ten bobket je vlastně na druhé straně. Já to musím ještě otočit. Ach jo. Tak to rozjedím. Tak 4% tahle by mělo být ideální na pojíždění. No, těším se, až budu hrát taky to DCS s těma klikatelnýma kokpitama. Ale ten čas, kdy se to budu učit, ten úplně nevím, kdy budu mít. Na tom to nejhorší, tyjo. Takových věcí bych chtěl dělat. Tak málo času. Ale co už, zase já si nemám úplně na co stěžovat. Jsou na tom lidi daleko hůř časem zase, než jsem já. Tak. Jo, no jasně, ono jak to mám v tom. Je co? Aha. Jo, ono svítí jen to vybraný, já jsem si říkal, proč jo, dobrý, tak teď mám všechno. No, jak to pozasínalo, no, jasně, ono je takový otočená ta barva. Jo. Dobrý, dobrý, mám všechno. No, ten loadout, tady moc jinýho si nemůžu vzít, jako já bych si třeba místo těch 8 small diameter bomb mohl vzít 4 Mavericky, nebo další GBU 12, ale prostě jedna ta SDB bomba je schopná zničit tank, jakýkoliv prakticky, jo, když to trefíte angaru do věže, tak je prostě dead. Takže nemám úplně důvod si brát cokoliv jinýho, no. Skoda, že se mnou tady nikdo nekomunikuje, nespolupracuje, když potřeba nějakého návodčího. Hned by to byla větší zábava. Tak. Tady mi nevzlet. Ne, já jsem omylem dal airbrake. Co překlik. Bych úplně neměl dělat.
světla, kolisky pryč. Prý tohle to je maximální oddálení, co arma umí v kokpitu. Teď máme maximální FOV. Jinak připomínám to, že hru mám modovanou, to už jste si asi zjevně všimli, ale že mám ve hře změněné FOV, protože výchozí je 70 stupňů horizontálně. Já mám upraveno na 90, jo, takže proto taky možná, když lítám ve videích, vám to připadá, že to vypadá trochu jinak než u vás. Je to tím. Rade, jsi na dlouhovlný příjem? Jo, jsem Majku. Super, konečně jsem se někomu dovolal. Prosím tě, já tady lítám teda s Hornetem, kdyby si chytil nějaký letecký kontakty, dej mi to prosím tě vědět, ať se to můžu postarat, ne, vždycky si toho netvšimnu, jo? Já jsem v pohodě, já jsem musel řešit obranu fotka, protože tam je co. No, ono je, jak jsou špatný vztahy s civilisty, tak ono to, že ho boostí, jak často na nás chodí protiútoky. Já vím, no, že... Jinak já mám hlavně teďka danou bombardovací variantu toho Hornetu, takže já budu házet bomby. Takže jak říkám, kdyby si něco spotl leteckýho nebo radary, radši mi to hláš, nemusím to hned vědět, jo? Jasný. Jinak, ty máš na tom Blackfishi co za výzbroj? Standardní nebo to máš upravený? To neslyšel nějak? Už se mnou nechce povídat. Je varianta. Tak. Ifrit. Angara Ifrit, fajn. Tak na Ifrita hodíme bombu, ale radši trošku menší výšky, aby ta bomba, no jako kdyby padla z větší výšky, tak má větší možnost změnit tu trajektorii, ale jak vidět podle výpisu levo dole, Ifrit is dead now, takže dobré. Tak a tady je paní Angara, na kterou jsem si chtěl naladit nějak velmi, velmi podobně. Miký to, no, spadlo jí to dozadu na věž. Nádhera. Tak. Já má radar detekovat cíle. Ale vypadá to, že tu nic není před náma, protože já mám jak letecký, tak... pozemní radar. Tak i Frýtoš. O, oh, ten bude mít za chvilku špatný den. On stojí dokonce na místě. No tak to toho trefí přímo do... jo. Přímo do kabiny. Tak tady něco jezdí, ale to je civilní. Fajn, ale tady máme hlášený něco a ono to pravděpodobně nemá. Jo. Oni nejsou na startovaní. Takže oni nemají termální signaturu, proto ty bomby mi se na ně nechtějí defaultně locknout, takže... Ne, dobrý, jsou nastartovaní. Možná už si mě všimli, panikli a nastartovali motory, takže hop. Hop. Já jsem tam zhodil dvě bomby, teďka ale nevím na který cíle přesně, takže... A oni tam byly dva maridy vedle sebe, ale možná jedna ta bomba odpálí oba. Bum bum, jo, jo. On jak to spadla ta bomba na jednoho a bouchl, tak ono to zničilo toho vedle. Fajn, takže tři maridy na dvě bomby. No nestěžuju si, co to tam bylo. Jo, to je quad bike. To jsou nějaký nákladňáky, který ale nenastartovali motory, takže to navedeme na laser. To je právě úplně úžasný s těma SDBčkama takhle. Bohužel ve výchozím loadoutu tady ten Hornety ale nemá z nějakého propadeného důvodu, protože Bohemka by udělal pořádný loadout západním strojům. Ne, to nemůžeme dopustit. Takže bohužel jenom díky tomu, že já mám ten addon, který mi upravuje ty možnosti. Ty
možnosti nastavit si to, co mám na tom letadle, tak si je můžu vzít, no. A jak říkám, já bych tady ten addon na to upravování těch pylonů strašně rád povolil, ale aktuálně je prostě broken. Jo, já jsem si naprosto jistý, že by to lidi exploitili s tím, že se to prostě dá otevřít kdekoliv. Protože původně on byl super, než ho ten autor předělal, že jde otevřít kdekoliv z nějakého propadeného důvodu a nejenom u rearmovacího kontejneru nebo vozidla. To bylo v pohodě, ale Lego teď změnil, že to jde otevřít kdekoliv, tak je zle. A jinak teďka mám právě ten problém s tím terénem. Op, když si zvýším maximální kvalitu terénu, geometrie, tak najednou vidím, že ty vozidla nejsou v terénu, ale na něm reálně. Tak, jinak zase máme nějaký hostile forces, no to je radost. Tak já tady teďka ale vyzmizíkuju ještě tohle, jinak já teďka musím házet po jedné bombě, protože je to na ten laser. Tak, budeme tah, neletím zbytečně rychle. Tak. Snažím mířit tím laserem na blok motoru. Dead. Tak. Máme tu nějaký friendly fire, koukám. V chatu. Vím, že těch bombiček mám prostě tolik. Teď jsem jí vyhodil půlku teprv, jo. Nádhera. Hop. Že ke všemu lítám docela v bezpečné výšce na poměry army, takže kdyby po mě něco šlo, tak se tak to na mě hned jen tak nemůže. No, ono v podstatě, když jste farmě ve výšce 3 km, tak už na vás žádný tygry ze země nedostřelí. Můžu vás zničit jenom jiný jety. On to přežil? Co se nic nenapsalo? Uf. Jo, on to přežil. Ten Ifrit to přežil. Ten Ifrit taky magický vozidlo, tyhle. A výdrž. Teď jsem se asi netrefil tak dobře, aby ho to zničilo na ránu. No, no to vozidlo jistě bude tak poškozený, že už je nepojízdný. To je naprosto jasný podle mě, ale není zničený úplně. Tak ještě jednu. Hop. Bomba na cestě. Tak. A co tam ještě zbývá? Už si myslím, že jsem zničil toho většinu. Dobrý, teď to vyplo. Je tam ještě něco, to jsou ty tři maridy, nákladňáky, já myslím, že všechno mrtví, co tam bylo. Tam jsou nějaký dva pěšáci, ještě ty bychom mohli zabít. Na ty hodím ale GBU 12, protože ta small diameter bomb je právě přesná, prostě ta smart bomba na právě přesné ničení cílu, jo? Že ona je jakoby malá, právě kvůli tomu, aby co nejméně poškodila okolí kolem svého dopadu, takže to prostě přesně navedete na svůj cíl. Jo, viděl jsem, dobrá práce. Že když to i hodíte třeba do prostřed ulice, tak to třeba zničí nějaké vozidlo. Ale nezničí to nic jiného. Jo, nějakou infrastrukturu kolem nějaký civilní budovy. Prásk. Taká GBU 12, to je 1000 liberka. Tak to zabije tu pěchotu ve velkým okolí a zničilo to tam, jste viděli, jo, sloup nějakého telegrafního vedení nebo co to bylo. Jako, je fajn, ale když bombardujete právě nějakou městskou zástavbu a nechcete tam úplně všem zničit střechu nad hlavou nebo přímo zabít ty lidi, co tam jsou, tak ty small diameter bomby jsou právě na to, jako oni jako nemají tak, jsou tak účinné, je to směrová nálož. Asi musí s nimi trošičku opatrně. A proto beru právě ty GBUčka, abych měl něco, když třeba právě uvidím nějaký seskupení pěchoty, co je tamhle, to je Ifrit. Ale je zničený, otázka. Tohle by vidím, přepínáme se moc vysoko. Ten bude asi zničený. Ale to na ten tank není. A tamhle taky je vozítko nezničený. Tak, laser on. No, threat level je teďka na 34%, to je nádhera, ale civilisty jsme pořád minus 96%. Že hráči musí na zemi teďka pomáhat civilistům, léčit je, neničit jim budovy při útoku. Oni ty stáhy se postupně zlepší. Tak. Věříš, aby to nevzal ten barák vedle. No, uvidíme.
na to spadne na něj z takový výšky pod tím úhlem, aby ta bomba ještě nedopadla. A už, ale zničilo je to ten baráček vedle, na co už, taková vlna to přece jenom vzala furt. Tak, a ještě tam ten tank. Tak, a o panu tanku si myslím jenom ty nejhorší věci, takže zpomalíme. Tak a tady, tenhle té kaši, tak už ho vidíme. Jenom nejsem jistý. Ale jo, dáme to na ten laser. My by měl mít vlastně IR stopu, takže bych to ani nemusel přes ten laser navádět na ten tank, ale máme to přes něj. Bum. Já přímo do věže. Dead. Tak a C. To je naše. To bude hráč možná i. Tak, laser off. Počítač stále jede, nekrešnul. Procesor drží na všech jádrech na 5 GHz, je to dobré, nemůžu si stěžovat. No a ta hlavní zátěž přijde při rendru. Tak a tady někde bude nepřátelský FOB. Je to co? No to je civilní převrácený vozidlo. Tady někde bude nepřátelský FOBko si myslím. A tady je převrácený Ifrit. To taky navedem bombu. Na mapě je označená oblast, kde by měla být nepřátelská základna někde. Takže... je kde a tam jo, tamhle jsou. Tam je nepřátelská základna. Fajn. Jak já lítám vysoko, tak já furt vlítám z dohledu. No, já mám na 4 km, kdybych si dal na 5, tak mám zabitá FPSka už o trochu víc zase, takže. Se omlouvám, že chvílema tam není nic vidět, jako například teď. Proto ten termál je daleko lepší řešení. Tak, kde oni mají ty sklady? Laser on, ale tam hodíme GBU 12. Mi nehodil úplně pod ideálním úhlem, ale tady je ten sklad. Bum. Jo, zhodilo to i tu věž. Nějaký sekundární exploze. Jo, sekundární exploze. Ještě do klepu ty vozidla s těma třema zbylejma bombama a značka ideál. Já bych třeba mohl odhodit ty bomby s nějakým časovým odstupem, že jo? A jakoby ten laser vždycky posunout na ten další cíl, ale ono to takhle úplně nefunguje. Oni právě všechny většinou dopadnou potom ve stejnou chvíli, když je odhodíte s odstupem, takže... To tak úplně nefunguje, čekaj, zkusíme spíš ten. Majku, sorry, spadla arma. Jo, v klidu. Ale koupíš si nový počítač za 25 000 a stejně ti to bude padat. To je prostě arma. Jo, to je bohužel arma, no. Doufejme, že arma 4. Jasně. Doufám, že arma 4 na tom bude s tím enginem líp, protože to je fakt. Ta arma 3. Jako... By ta bohemka měla engine, který umí pořádný multicore. By najednou se tak dobře na tom ta hra jako vyvíjela a tolik problémů by bylo. Pryč, optimalizace by byla úplně někde jinde. Doufejme, že ten jejich, jak on se jmenuje, ten jejich nový engine, na kterým už je teďka DayZ-ko vlastně předělaný. No, Enfusion? Jo, myslím, že Enfusion, protože se skládá ze 7 engineů, je to takový krásný slepenec, který doufejme bude dohromady fungovat.
Enfusion, no to je přesný název, jako, a ne když váš engine je skložený ze 7 jiných engineů, jak ho pomenovat? Enfusion. Tak. A poslední bombičku na laser. Tak. Hop. No, jsem tak vysoko, že... Ejte, co já zkusím zvýšit ten dohled na těch 5 kilometrů. Aha, ono mi to stejně nepomůže, tam je furt takový světelný opar. Tak nic no. Tak to nebylo dohledem, to je nějaká mlha mezi náma. No v tom termálu je to... Je to aspoň pěkně vidět. No a teďka nemám čím zabít tu pěchotu. Gunrány moc neudělá, protože ten vulkán není tříštivej. Dost na to, aby je to zabíjelo. Což jako... V reálu, kdybych je tím vulkánem pohladil, tak by je to hodně pocuchalo, ale... Ne, farmě, trojice, bohužel. Ten vulkán na těch strojích je divný hodně na zabíjení čehokoliv jiného než stíhaček. Jako na letecký věci dává neuvěřitelný damage, ale na všechno ostatní je prostě... skoro nic nedělá. Zabitím pěšákem... Musíte ho trefit napřímo, jako tím projektilem z té 20 protačáku, aby mu to něco udělalo. Nic. Jdu trénovat přistání na letadlový lodi, zkusím štěstí ještě jednou. Mike pro pěchotu. A ah, počkat, se rozladila vysílačka, jsem si vlastně měl gear. Uf. Mike pro pěchotu, jsem bez výzbroje, letím se přezbrojit. Konec. Tak. Už na to někdo nic zaslech. Tak. Přistátí na letadlové lodi číslo 2. Takže opět si naletíme. Zpomalíme na rozumnou rychlost. Si už rozsvítí věci. Na konci dá použít i ten landing autopilot, jo, pokud si nejste úplně jistý. Který když na té runway nic nepřekáží, tak vám dokáže taky přistát. A pod něj taky můžete se podívat, jak s ním přistává, protože když sledujete, co on dělá, v jakou chvíli při tom manévru, tak jako se, když to potom se snažíte zreplikovat, tak přistanete podobně jako on. Tak, podvozek, klapky. Lapky, tak, přidáme, tak, nasměrujeme si, háček dáme dolů, pozor, ať nedáte ížek, ty to hned vedle sebe, tak, ale tím moc rychle, tak ubíráme, ale zase ne moc, ať nespadneme, tak, se mi to úplně nepovedlo, teď jsem měl moc tu kolizní rychlost. Jsem měl airbreakovat, ale já jsem si zase nebyl jistý, na čem to mám. Takže, jo, teď je přesně, jak se to udělat nemělo, jo, já jsem dopadal, jakoby, myslím 10 metrů za vteřinu klesání, nebo kolik tam bylo. Pust mě, háku, ne, mě pustil. No, takže teď jsem se zranil, jo, tak se to právě dělat nemá. Sakra, pust mě. Dobrý. Mě furt tahalo to lano totiž. No a to jste tam mohli vidět, že ten můj úhel sestupu byl moc, to jsem měl možná jít go around ještě najednou, co už. Podvozek to vydržel. Jsem spokojený. Tak teďka to nezapomenu přezbrojit pro změnu. Tak. Tak. Rearm. Tam bych chtěl je repair. Nejde repair. Mě úplně nelíbí toto. Tak co rearm? Jo, běží rearm. To mít ty GBUčka. Nebo je to ten nejvzdálenější? Pff, ten zvuk toho tankování. Tak, ale já jsem se zranil při tom dosedání, že jsem musel se vyléčit. Ach jo. Tak asi vylezem, vidíme si až do krku, úžasná to animace, máme ji všichni moc rádi. Uf, tak nahlas. Některý z nich je ten... No jo. Tak. Se vyléčíme. Bych tady mohl dát ještě ten medic, ty kontejner, aby se ty piloti mohli léčit tady u toho. Ťap, ťap, ťap.
Jo. Tudy. A ty. Kurňa. Moc klávesový zkratek. Ty. Tak. Je potřeba opravit. No právě teda při tom přistání vy musíte mít těch do těch 5 metrů za vteřinu klesání, jinak si právě trošku rozbijete ten podvozek. To je spíš jako by někdo kopal do té nádrže než cokoliv jiný. Nevím, co úplně se Bohemka snažila tímhle zvukem jako říct, ale... Okay. Mě to nechce opravit, ale... Mírně... By měl být ten úplně vlevo kontejner, tady to problikává pro změnu, jaký dobrý ten. Já to nechci narvat do té heliny, ale... Děláte srandu, proč mě to neopravuje? No tak jinak, já se tady... Trošku jako otačím. Tak. Wow. OK. Pro, děláš zajímavé věci. O, já, repair, najednou to jde. No, tak dobrý. Magie. Zase nám plnou nádrž. Jo, já jsem jí měl proděravinou částečně, že ono mi furt vytýkalo palivo a proto mi to furt doplňovalo nový. Jo, to se stalo. Aha. To chápu, proč se furt ozýval ten zvuk toho tankování dokola. Tak super. Dojdeme na pana katapulta. Když už víme, kde je. Jdeme to ještě jednou. Tak, ten si najel i dobře. Takhle popotáhne. Vedne se za náma. Jupi! Tak. Světla off. Tak, tak pak jsou hráči. Proč je tady Prowler ve vodě? Co tady propadě dělali? Myslím, že někdo spawnul vozidlo, aby se dostal do boje a potom si všiml, sakra, já jsem na ostrově. Typu, to je některým hráčům tak podobný, tě. Hlavně, že si koupí vozidlo dřív, než se podívají, jak vozidlo jsou. No jo, jsou tací, no. Já chápu, že některý lidi tady prostě jdou do té hry vypnout a nechtějí přemýšlet. Prostě jdou relaxovat. Na druhou stranu, well, vozidla něco stojí a hráči to museli poctivě nahrát. Kdyby s tím vozidlem potom, hele, marit. Takhle pěkně rovnou, abych ho zbombil, chudáka. Ale to je možná barák teďka. No. Ne, dobrý, teďka se. Jo. Nice. A nezabilo to ani žádného civilistu kolem, což mi dělá ještě větší radost. Kdyby to vozidlo aspoň odvezli zpátky a recyklovali třeba, bylo fajn, ale ne, oni ho tam nechají a respawnou se, že jo. To jsou teď jakli poházená vozidla po mapě. Co máme tam nějaké termální signatury? Podle mě ne. Podle mě oni mají všichni vypnutý motory, takže to vezmeme pěkně na férovku laserem. Právě takhle na bombardování v té městské zástavbě jsou tyhle bomby jak dělaný, protože na to jsou dělaný. Takže to zničí jenom minimum věcí kolem. A mě to nezabije s trochou štěstí žádného civilistu. Díky tomu budu moct tam provádět přesné bombardování, aniž bych ještě víc zhoršil vztahy právě s civilama. Když taková A10, jako... Já ji mám rád, ale právě ty města po jejich náletech vypadají tak, jak vypadají, no. Potom ty vztahy s těma civilama jsou takové, jaké jsou. Tak, Ifrite. Kde staneš další dělo buchu? Ty vozidla ještě nejsou dost vystrašená po tom, co už tam dvě vybuchla. Jak to loduje, to je sranda. Ale no tak, bombo dopadni už. Ve kdy dopadne ta bomba? Nebo se netrefila? Proč by se netrefila? Jsem to zhodil dobře. Put. Teď nevím, co se úplně stalo.
jsem asi něco musel dělat blbě, když jsem se víc soustředil na myšlenku, než na to, jak to hraju, ale... Tak je divné tohle. Je to moje lokla, ten laser? Je zapnutý, no tak... Je divný. Hop. Může by to trefilo něco po cestě, ale tam nic nebylo. Divoko? Co je? Zase? What the f? A teď! Aha! Až teď spadla. Mhm. Jo, tyhle ty bomby, co jsem teďka vyfasoval, jsou nějaké takové jako... Moc nepospíchají. Což o to, oni mají ten stabilizátor právě, aby si i za letu dokázali zpomalit, když právě se nedokážu navést na ten cíl, tak oni umí jako fakt ty moderní bomby neuvěřitelné věci v tom vzduchu, aby ten cíl trefili, jo, ale... Jelema, fakt se divím. A teď už tam přiletěla naše Helena a řeší to. Fajn, takže já už můžu vypnout laser. A jít na trošku přímější bombardování, protože teďka už budu mít IR signaturu. Prosím vás, já jsem se rozladil tím výměnou gíru toho vysílaču. Dám si do toho pilotního gíru, ne, tu vysílačku. Co to tady je? Je naše, vyřazené. A jsou naši, fajn. Potřebuji říct, aby vypli ten laser, protože nám je to blbne ty bomby. Oni potom neví ty bomby, jestli se mají navádět na laser. A nebo se mají navádět na ty signatury. A je to super potřebu. Kdo to tady má zapnutý, ten laser? Takže už nikdo. No tak dobrý. Obrat. Jo, fajn, prosím vás nezapínejte ho, já tam házím SDB bomby a oni, když je tam aktivní laser v oblasti, tak místo toho, aby se navedli na tu IR signaturu, na kterou jsem to zhodil, tak se navedou na ten laser. Dobrý, ten to dostal. Tak, že stíháme dost Intel bodů, aby jsme neustále snižovali threat level. Je na nás sísať naštvaný, neboli combat readiness, to je jedno a to tež, hop. Tak co, trefí ho to? O, on se hodně pohybuje rychle, ale nope. Našlo si ho to. Tak. A žádná vozidla už by v tom městě být neměla, už je tam jenom pěchota. Tady s tou pěchotou. A to je. To je civilní, jo. Tady s tou pěchotou teďka moc hráčům nepomůžu, protože veškeré moje zbraně. Vulkán jim toho moc neudělá. A GBU 12 bych tam mohl hodit, ale to by právě mohlo zabít civilisty a poškodit budovy kolem. Ale na tu jednu skupinku, co je tam bokem, bych mohl hodit. Upřímně GBUčko. Bych ještě neměl nic civilního zničit, naštěstí. No. Doufám. Zapínám laser, budu hazazovat GBU 12
Teď. Už to šlo někde jinde, ale... My posunuli cíle, tak když to spadne sem, tak by to ještě teoreticky nemělo v tom městě nic moc zlikvidovat. No, tam ten barák to dostal. Uf, jsem přesně nechtěl. Dobrý, ale zabil jsem 4 pěšáky. Tak, hodím asi ještě tu druhou a poletím pryč, no. A kdybych měl právě A10, tak bych měl neřízený střely příštivý proti pěchotě. A měl gaučko proti pěchotě. To je všechno moc pěkný, problém je, že ty cíle jsou v tom městě. A to je přesně to, co... No, bych teďka dělat neměl, že takhle hodím... Druhý GBUčko na cestě. Že takhle hodím do centra města bombu. Která tam určitě teďka zabila docela dost pěchoty. No ale se to poškodilo ty okolní baráky, no. Naštěstí teďka máme tak špatný vztahy s civilistama, že to, co jsem teď udělal, už je tolik se nezhorší, jo, ale... To není úplně ten způsob uvažování, jak by se to mělo dělat, no. No nic, tak já jsem asi pro dnešek tady hotov. Zalítal jsem si, myslím, docela solidně, video už je dlouhé až. To důležité, co jsem chtěl říct, jsem tady řekl. Spojil jsem příjemné s užitečným, tím, že jsem si otestoval tady v základu počítač, že je tak nějak stabilní, aspoň teda tadyhle pro hraní hry. Já jsem zase až tak moc ten procesor bohužel nevyužívá, jak by měla. Právě kvůli nic moc optimalizaci. No, protože na tom mým 8 jádru 16 vlákny ARMA využití procesoru nejde přes 15%, byť mám prostě špatná FPS a všecko. Grafika se taky fláká, protože čeká na procesor. No, prostě ARMA 3 běží na tak na těch 3,5 threadus, bych řekl. Je asi přesný označení, tak na to teďka jdu na přistání docela se blbě, ale dobrý, položil jsem to dobře. Sranda, teďka jsem to položil líp jak na tu letadlovku, takhle tady z tohohle nešikovného manévru bez klapek. Něčo už. Tak. Tady někam zaparkujem do hangáru, vejde se to do hangáru? Ano, já to radši nebudu riskovat, já to radši nechám venku. Ty hangáry, nevím, jestli se to do toho vleze. A tady nechal tu A10-ku. Uf, to, wow. To čo bylo? Tak to dáme vedle tý A10-ky. Off. Ještě jim to nazbrojíme. No, takže právě se takhle můžu přezbrojit v tom, aniž bych byl u jakýhokoliv rearmu, takže to je právě ten problém, no. Jinak kdybyste znali nějaký jiný a podobný addon na editaci ve hře pilonů ve stíhačkách, mi ho klidně doporučte, otestuju, hodím na Liberation třeba místo toho, co je tady teďka, ale bohužel já prostě nic lepšího jsem na workshopu s týmáckým nenašel. A ano, musí to být na Steam workshopu, aby to bylo běžným hráčům jednoduše dostupný. Jo, já vím, že třeba na Armoholiku jsou zajímavý skripty a tak, ale prostě ne, to je na nic. Tak, opět se podíváme do krku. Ale to parkovací světlo vypnu. Polisky nechám zapnutý, protože ať to tady pěkně svítí, ne? Tak. Dobrý. Tak já jsem si zahřál. Neumřel jsem. Něco jsem zabil. Dneska mám splněno. Takže milí diváci, tady se s váma taky loučím. Video se vám doufám líbilo, zanechte nějaký ten feedback, zpětnou vazbu v komentářové sekci. No a já se na vás budu těšit se vší tou tvorbou v roce 2020. A to jak tady na YouTube, na streamech, ve videích, tak na Twitchi, na streamech. Všechny důležité odkazy máte v popisku videa. A teď už je to skutku všechno. Mějte se fajně a zdarec někdy příště.